Krásné dopoledne, dámy a pánové. Vítáme vás na dnešním webináři, který se bude zabývat, jak financovat váš firemní výzkum pomocí dotací. Než zahájíme dnešní webinář, tak řeknu ještě pár takových technických informací na začátek. Už padaly dotazy v chatu, takže ještě než se do toho pustím, tak se pro jistotu zeptám, jestli nás dobře vidíte a slyšíte, prosím o krátkou informaci do chatu, že tomu tak je. Tak, vidím souhlasné odpovědi, takže to je skvělé. A budu ještě pokračovat v takových úvodních technikálích. Dnešní prezentaci vám zašleme na vaše registrační e-maily, takže nebojte, o nic nepřijdete. A budeme moc rádi, pokud budete pokládat do chatu vaše otázky. My se k nim vrátíme po skončení 2 přednášek. Na co budeme vědět, tak odpovíme, na co bychom třeba potřebovali více času, nebo ta odpověď by byla obsáhlejší, tak se potom s vámi spojíme a probereme to. Toliko tedy úvodních věcí a teď už bych rád představil své kolegy. Začnu mojí kolegyní Ingrid Bauerovou. Dobrý den. Která je u nás projektovou manažerkou v oblasti výzkumu a vývoje a bude k vám dnes hovořit o programu Potenciál. A také jsem moc rád, že tady mám kolegu Radka Uhra. Dobrý den. Který je vedoucí týmu zabývající se na výzkum a vývoj a Radek vám dnes představí blíže program aplikace. Než předám slovo mým kolegům, konkrétně Radkovi, tak jenom řeknu, o čem dnešní webinář bude. Jak jsem zmínil, představíme si program aplikace, konkrétní parametry ohledně alokace, termínů, jaké náklady lze do aplikací zahrnout, kdo může být žadatelem o dotační podporu a samozřejmě připojíme i nějaké rady a doporučení, čeho se při sepsání žádosti vyvarovat nebo naopak zmínit. A stejnou strukturu potom představí i Ingrid, která, jak jsem zmínil, bude hovořit o programu Potenciál, opět, k čemu je program dobrý, jaké náklady můžeme zahrnout, na co si dát pozor a v případě stavebních prací, jak třeba sestavovat rozpočet. A jak jsem zmínil, moc budeme rádi, pokud budete do chatu připojovat vaše dotazy. My po skončení dnešní prezentace, jak jsem zmínil, se k dotazům potom vrátíme a budeme moc rádi, když rozvineme diskuzi nad tématy, které dnes zaznějí. Tím končí můj krátký monolog a už předávám slovo kolegovi Radkovi, aby vás uvedl do programu aplikace. Děkuji, Sašo, za úvodní slovo. Ještě jednou dobrý den. Do konce roku by měly být vyhlášeny 3 výzvy programu aplikace. Jedna výzva specificky zaměřená na mezinárodní spolupráci s alokací 0,5 miliardy korun. Druhá výzva specificky zaměřená pouze čistě na vývoj softwaru s alokací 1 miliarda korun. A třetí výzva bude zaměřena na tzv. Deep technologie, kde bude alokace až 3 miliardy korun. Na úvod bychom si určitě měli říct nějaké detailnější rozdělení těchto 3 výzev. Druhá výzva programu aplikace, tedy čistě pouze na vývoj softwaru, oproti těm 2 dalším je zde rozdíl v tom, že bude zaměřena pouze na experimentální vývoj. To znamená, že ty vaše projekty by měly začínat na vyšší technologické připravenosti, zpravidla TRL 5 a výše, a měly by již směřovat blíže k uplatnění na trhu. Je zde tedy absence průmyslového výzkumu, jako tomu je například v rámci těch dalších 2 výzev. V rámci druhé výzvy programu aplikace MPO, Ministerstvo průmyslu a obchodu, plánuje vlastní definici výsledku. Nebude to tedy typ výsledku R software, jako jsme byli doposud zvyklí, ale bude to digitální řešení. Tato změna je logická, protože software, tak jak ho známe, tak je definován a hodnocen dle Frascaty manuálu
a ta definice je už poměrně zastaralá, je někdy z roku 2002 a je velice úzká. Neodpovídá tedy těm současným moderním technologiím, jako je například superpočítání, kvantové blockchainové technologie, SAS řešení, umělá inteligence a podobně. Oproti tomu třetí výzva programu aplikace bude podporovat takzvané deep technologie, jako jsou například pokročilé materiály, letectví, robotika, biotechnologie, fotonika a další. V rámci této třetí výzvy tím zaměřením na deep technologie Ministerstvo průmyslu a obchodu chce vlastně zúžit ten okruh těch potenciálních žadatelů. Cílem je, aby do této výzvy bylo podáno zhruba 300 žádostí, kdy ministerstvo garantuje jejich vyhodnocení do půl roka. Chce předejít tomu, co se stalo v první výzvě, kdy bylo podáno nějakých 750 žádostí a hodnocení trvalo klidně rok a půl. Oproti té softwarové výzvě, tak třetí výzva bude klasicky zaměřena na průmyslový výzkum a experimentální vývoj. Průmyslový výzkum je vždy lépe dotován a bude zde omezen maximálně 50% z celkových nákladů projektu. Podpora v rámci té třetí výzvy bude zaměřena opravdu na vysoce ambiciózní projekty s vysokou přidanou hodnotou. Musíte tam mít opravdu tu unikátnost, inovativnost, ideálně v rámci celosvětového srovnání. A třetí výzva zaměřená na mezinárodní spolupráci, tak zde budou podporovány projekty, které jsou podávány v rámci různých mezinárodních sítí typu IRA-SME, či v rámci jiné bilaterální či multilaterální mezinárodní spolupráce ve výzkumu a vývoji. Výdaje těch mezinárodních partnerů musí být hrazeny z těch příslušných regionálních či národních zdrojů a nevstupují tedy do toho českého tuzemského rozpočtu v rámci této výzvy mezinárodní spolupráce. Žadatelem musí být člen tuzemského konsorcia s nejvyšším podílem způsobilých nákladů na tom celkovém rozpočtu a v rámci této výzvy může podat až 4 žádosti. Stejně jako předchozí třetí výzva je i ta mezinárodní spolupráce zaměřena na průmyslový výzkum a experimentální vývoj. Zde je ten výzkum ještě více omezen a je to maximálně 30% z celkových nákladů toho projektu. Tak, nyní bychom si měli říct nějaké důležité termíny. Jak je vidět z tabulky, tak výzva na mezinárodní spolupráci je již vyhlášena, byla vyhlášena na začátku října a je to výzva průběžná. To znamená, kdo dřív přijde, ten dřív bere, dokud se nevyčerpá ta celková alokace. Pokud se alokace nevyčerpá, výzva určitě poběží až do konce listopadu 2026. Výhodou všech těch 3 výzev je to, že s realizací projektu můžete začít i hned po podání žádosti, nemusíte tedy čekat na to její vyhodnocení. Oproti té mezinárodní spolupráci, tak výzva druhá a třetí jsou kolové, to znamená, že zde naopak rozhoduje kvalita té zpracované žádosti, nikoli čas podání. Takže zde klidně tu žádost můžeme podat i ten poslední nejzazší den, ale rozhoduje to věcné bodové hodnocení. Všechny ty 3 výzvy spadají pod OPTAC, operační program technologie a aplikace pro konkurenceschopnost, a proto musí být realizovány na území České republiky, vyjma hlavního města Prahy. Zde nám nevadí sídlo té vaší firmy, to v Praze být klidně může, ale ta fyzická realizace toho projektu musí být na jiné vaší provozovně mimo Prahu. Tak, alokace jsme si již nastínili na začátku. Nejvyšší alokace bude ve třetí výzvě na deep technologie 3 miliardy korun. V rámci třetí a druhé výzvy můžete jít opravdu s obrovskými projekty. Opět by tam měla být umožněna maximální výše dotace až 125 milionů korun. U té míry podpory vidíte opravdu veliký rozptyl od 25 do 85%. A na čem to závisí? To na těch klíčových faktorech, který si řekneme na dalším slajdu. Všechny 3 výzvy mají formu financování ex post. To znamená, že nejdřív ten projekt musíte zrealizovat takzvaně za svoje peníze,
a následně vám je dotace vyplacena zpětně. Buď po konci celého projektu, anebo ideálně ten projekt rozfázovat na dílčí etapy, kdy můžete mít maximálně 4 etapy a po každé té etapě zažádat o tu část dotace, která tam již proběhla. Tak a tato tabulka nám vlastně znázorňuje, na čem závisí především ta míra podpory. Je to za prvé na velikosti podniku. Čím větší podnik, tím menší procento dotace. Druhým faktorem je vlastně poměr činností toho průmyslového výzkumu a experimentálního vývoje, protože můžete vidět, že průmyslový výzkum je vždy lépe dotován. A třetím klíčovým faktorem, což doporučuji v každém projektu, je účinná spolupráce. Ta účinná spolupráce buď může být s výzkumnou organizací, která musí mít minimálně 10% na celkovém rozpočtu, anebo může být s nějakou další firmou, která se zabývá tím obdobným řešením, které řešíte v rámci toho projektu, a ta firma musí mít minimálně 30% na celkovém rozpočtu. Účinná spolupráce jednak zvyšuje procento dotace, řádově 10-15%, ale jednak je i vždy lépe hodnocena v tom věcném hodnocení. Tak a na co lze žádat? Jaké jsou tedy hlavní způsobilé náklady v rámci všech těch 3 výzev? Za prvé jsou to externí služby. Ty jsou rozděleny na takové 2 kategorie. Jedna kategorie je smluvní výzkum, výzkumně vývojové činnosti, které si vlastně nejste schopni zajistit těmi svými zaměstnanci, tak je můžete formou nákupu služeb delegovat například na nějakou výzkumnou organizaci. A druhou kategorii jsou nějaké ostatní provozní náklady, to jsou zase naopak služby nevýzkumné povahy, jako je různé měření, kalibrace přístrojů, ale třeba i pronájem softwaru nebo nějakého výpočetní techniky. Celkově ty externí služby mohou být maximálně do 30% z celkového rozpočtu. Zpravidla největší kategorií, a za mě by to tak určitě mělo být, jsou osobní náklady. Jsou to ty mzdy toho vašeho personálu, který dělá výzkum a vývoj v tom daném projektu. Musí se jednat o vaše zaměstnance na hlavní pracovní poměr, případně o dohodáře. Do těch osobních nákladů určitě nedáváme nikdy na mzdy administrativního personálu, jako je projektový manažer, koordinátor projektu, účetní a podobně. Tyto administrativní mzdy, když tak spadají do těch nepřímých režijních nákladů, které jsou na konci té tabulky. Třetí kategorii je materiál, ten není nějak procentuálně omezen v rámci celkového rozpočtu. Zde jenom pozor, že opravdu se musí jednat o spotřebu materiálu, musí to být i tak vedeno v účetnictví na nákladovém účtu 501. Program aplikace je neinvestiční program, to znamená, že sem nemůžeme zahrnout investici ve formě nákupu nějakých technologií, nějakého dlouhodobého hmotného majetku, ale můžeme sem dát daňové odpisy, a to až po celou dobu realizace toho projektu a využití té dané technologie v tom projektu. Maximálně do 20% z celkových nákladů toho rozpočtu. A poslední takovou příjemnou kategorii jsou nepřímé režijní náklady. Sem se zahrnou vlastně vše, co nedáte do těch předchozích kategorií, ale souvisí s tím projektem, jako je například nájemné, kde ten projekt je realizován, energie, vodné, stočné, lze sem zahrnout právě ty mzdy administrativního personálu, nějaké kancelářské potřeby a podobně. Maximálně 15%, ale není to z celkového rozpočtu, je to z osobních nákladů. To znamená, kdybyste měli osobní náklady ve výši 10 milionů korun, tak plus k tomu máte ještě možnost 1,5 milionu čerpat v rámci těch režijních nákladů. Tak a zde určitě bychom se měli podívat, na čem vlastně závisí ta kvalitní příprava žádosti. Co je potřeba mít, aby ten váš projekt byl úspěšný v tom hodnocení. Rozdělil jsem to na takových 6 pilířů. Za prvé je potřeba mít opravdu ten inovativní, unikátní záměr. Najít tu mezeru na trhu a jít s cílem otevření nových trhů a ideálně mezinárodních. Opravdu je potřeba i popsat tu vaši konkurenci, a to nejenom na tom českém trhu, ale v rámci minimálně Evropy, ideálně světa, a vymezit se vůči nim, přijít s něčím novým, unikátním, co na tom trhu teď není, chybí,
a o čem je veliká poptávka. Druhým tím pilířem jsou zkušenosti. Zkušenosti jednak té vaší firmy jako takové, že už máte za sebou nějaké výzkumně vývojové projekty, ať už dotační nebo nedotační, ale obdobného charakteru. A především také zkušenosti toho řešitelského týmu, který ten projekt bude realizovat. Za třetí, hospodárný rozpočet. Opravdu je potřeba každou tu položku v rozpočtu detailně odůvodnit a prokázat její hospodárnost. V rámci mezd se to prokazuje poměrně dobře podle nějakých průměrů v rámci republiky. Opět si myslím, že bude nějaké omezení 120 000 korun měsíčně na toho jednoho zaměstnance, maximální úvazek 1,0. V rámci materiálů, externích služeb, případně i těch daňových odpisů je opravdu potřeba doložit cenové nabídky, aby se prokázala ta hospodárnost toho rozpočtu, to, že ta cena je vlastně v místě a čase obvyklá a nevymysleli jsme si ji. Reálný harmonogram v rámci programu aplikace se z praxe bavíme někde okolo 2 až 3 let. Určitě ty projekty nenafukovat jenom kvůli tomu, abyste si zaplatili déle ty mzdy, ty hodnotitelé to určitě ocení. Na druhou stranu zase není dobré úplně jít s projektem, který třeba netrvá ani rok. Takže za mě ideální harmonogram nějaké 2 až 3 roky realizace. Dalším klíčovým parametrem v rámci věcného hodnocení je tržní uplatnění. Tržní uplatnění je zhruba nějaká vždy třetina bodového hodnocení, druhá třetina jsou zkušenosti, dobře odůvodněný rozpočet, reálný harmonogram a třetí třetinou je právě ta inovativnost, ta unikátnost vašeho řešení. V rámci tržního uplatnění je potřeba připravit opravdu detailní obchodní marketingovou strategii, jak ten výstup následně budete uplatňovat na trhu. Musí se tam udělat výhled v horizontu 5 let po konci projektu, jaké očekáváte tržby, zisky, samozřejmě odečtené náklady na tu třeba propagaci nebo výrobu. A posledním takovým jako pilířem jsou potom přílohy, protože všechny ty informace v podnikatelském záměru musíme opravdu odůvodnit, aby ty hodnotitelé nám je uvěřili. To znamená inovativnost ideálně na patentovou rešerší, projít tím rejstříku Starfos, IS Vaval, že opravdu nic takového na tom trhu v současné době není a nikdo jiný třeba neřeší. Zkušenosti doložit odbornými životopisy všech těch členů toho řešitelského týmu, rozpočet doložit cenovými nabídkami a tržní uplatnění. Zde je důležité hlavně doložit zájem o ten výstup toho projektu formou dopisu o zájmu a zde ideálně hlavně ze zahraničí, protože opravdu by ten výstup měl otevřít nějaké nové trhy, měli byste s tím směřovat na mezinárodní trhy, takže opravdu doporučuji dopisy o zájmu získat i od nějakých zahraničních potenciálních zákazníků. Tak a úplně nakonec za mě jsem si pro vás zde připravil nějaký orientační harmonogram té samotné přípravy, žádosti o podporu a následné realizace toho projektu. Na začátku opravdu vždy doporučuji domlouvání účinné spolupráce s nějakým tím vaším projektovým partnerem, což může zabrat klidně měsíc a půl. Následuje zpracování té samotné žádosti. Program aplikace je jeden z těch náročnějších programů v rámci operačního programu Technologie a aplikace pro konkurenceschopnost a je opravdu si na to ten čas vyhradit. Zde minimálně tak měsíc intenzivní práce, ideálně tak měsíc a půl, 2, aby se mohli vyšperkovat nebo doladit určité ty niance a připravit tu žádost opravdu kvalitně, nenechávat nic na poslední chvíli. Pokud v rámci té například třetí výzvy na Deep technologie bude podáno opravdu zhruba těch 300 žádostí, pak Ministerstvo průmyslu a obchodu garantuje vyhodnocení do půl roka. Pokud těch žádostí bude více, tak to hodnocení se opět samozřejmě bude prodlužovat. Pokud máte nějaké vysoké náklady, například na ten materiál nebo externí služby, je potřeba myslet i na realizaci výběrového řízení.
a následuje ta samotná realizace. Jak jsem mi říkal, za mě ideální délka realizace projektů 2 až 3 roky. Po ukončení každého toho projektu by mělo následovat opět oponentní řízení, kdy jednoho oponenta si vybíráte vy, nespřízněná osoba na vás, ale odborník v tom vašem daném oboru, a jednoho oponenta si vybírá ministerstvo. Pokud ten výstup splníte tak, jak byl na začátku definován, není v rámci oponentního řízení nějaký problém, pak si myslím, že tak ten měsíc až 2 je reálný čas na ukončení oponentního řízení, vyplacení té finální závěrečné dotace na váš účet a následuje doba udržitelnosti. Ta doba udržitelnosti se odvíjí od velikosti vašeho podniku, kdy malé střední podniky mají dobu udržitelnosti 3 roky, velké podniky potom 5 let. Tak a to je za mě vše a já předávám slovo kolegyni Ingrid s programem Potenciál. Tak děkuji za slovo a ještě jednou dobrý den. A ve druhé části našeho webináře bych vám ráda představila jednu z klíčových výzev zaměřenou na výzkumně vývojové investiční projekty, což je konkrétně program Potenciál 2, který je taky součástí operačního programu Technologie a aplikace pro konkurenceschopnost. Cílem této výzvy je podpora a vytváření zázemí pro průmyslový výzkum, vývoj a inovace v podnicích. A já bych ráda na dnešním webináři představila, jak vlastně tato výzva funguje, pro koho je určená, jaké jsou její klíčové podmínky a jaké výhody může přinést vaší firmě. Začnu tím, do jaké fáze firemního výzkumu a toho vašeho výzkumně vývojového procesu lze vlastně výzvu Potenciál zařadit. Vlastně po počátečním ověření nápadu, ujasnění základní koncepce, dejme tomu nějaké analýzy trhu, kterou vlastně tyto činnosti lze realizovat například v rámci výzvy Proof of Concept. Nastává obvykle fáze aplikovaného výzkumu a experimentálního vývoje, na což jsou velice vhodné například programy typu Trend nebo aplikace. Tomu může předcházet, anebo současně s tím může vyvstat potřeba pořízení vhodného výzkumně vývojového zařízení. A zde vlastně přichází na řadu výzva Potenciál. Pro podniky nad 3000 zaměstnanců, k čemuž se dostanu později, může být obdobnou vhodnou výzvou výzva služby infrastruktury. Celý tento proces vašeho firemního výzkumu a vývoje může a měl by být završen zavedením výsledku výzkumu a vývoje na trh, k čemuž je zase vhodná výzva inovace. My se dnes ale blíže zaměříme na tu výzvu Potenciál 2, která byla vyhlášena 9. října 2024 a už od 23. října, tedy od zítřka, je možné podávat žádosti o podporu. Na rozdíl od předchozích výzev, který měl Potenciál, je vlastně tato výzva průběžná, což má tu výhodu, že vlastně to sice poskytuje dostatek času na kvalitní přípravu, ale zároveň může nastat situace, že bude vyčerpána alokace, která je v tomhle případě 2 miliardy korun, a v tom případě zase platí, že dřívější žádosti budou podpořeny dřívěji. Co se týká výše dotace, tak lze požádat o podporu ve výši 2 až 100 milionů korun a projekty s nižší než 2 milionovou požadovanou dotací nebudou hodnoceny. Na co lze tuto výzvu využít? Jak už jsem zmínila, tak ta výzva Potenciál 2 je zaměřená na budování nebo rozšíření vašich kapacit pro průmyslový výzkum, vývoj a inovace. Jinými slovy, pokud vaše firma chce investovat do modernizace výzkumných kapacit nebo si vytvořit nové zázemí, tak je právě tato výzva pro vás vhodná. Podpořeny budou zejména projekty, které firmám umožní inovovat a zavádět nové produkty a služby a které vlastně pak budou uplatněny na trhu a tím pomůžou zvýšit konkurenceschopnost vaší firmy. Tato výzva umožňuje financovat širokou škálu nákladů na výzkum a vývoj,
Firmy můžou požádat například o pořízení potřebného výzkumného vybavení, což zahrnuje v sobě různé přístroje, výzkumně vývojové technologie, hardware či sítě. Další významnou a velmi zajímavou částí pro firmy je možnost financování výstavby nebo rekonstrukce budov určených na výzkum a vývoj. Z celkových způsobilých výdajů může být na tuto část alokováno až 40% celkových způsobilých výdajů projektu. Výzva také podporuje pořízení nehmotného majetku, což v sobě zahrnuje pořízení software, licencí či práv duševního vlastnictví, ale je potřeba pamatovat na to, že nehmotný majetek nesmí tvořit více než polovinu celkového rozpočtu projektu. Nyní se můžeme podívat na to, pro koho je vlastně tato výzva určená. Podporu můžou čerpat firmy, které působí mimo hlavního města Prahy a mají maximálně 3000 zaměstnanců. To znamená, že tato výzva je zaměřená zejména na malé a střední podniky, ale také na takzvané malé společnosti se střední tržní kapitalizací, které mají maximálně 499 zaměstnanců, a pak takzvané společnosti se střední tržní kapitalizací, které mají maximálně těch 3000 zaměstnanců. Co se týká vlastně těch malých společností ze střední tržní kapitalizací a společností ze střední tržní kapitalizací, ty můžou v regionech střední Čechy, jihozápad a jihovýchod použít nebo čerpat podporu pouze na počáteční investici ve prospěch nové hospodářské činnosti v dané oblasti. To znamená, že se nesmí jednat o rozšíření již existujících činností, ale o zcela nové výzkumně vývojové činnosti, které doposud v té firmě nebyly provozovány. Je také důležité, aby firma prokázala, že výsledky toho výzkumu a vývoje budou mít skutečné uplatnění ve výrobě v budoucnu. Takže zkrátka musí být zřejmé, že ty investice povedou k takovým investicím, které budou přínosem jak pro firmu, tak pro ten celkový trh a pro zvýšení konkurenceschopnosti. V rámci této výzvy existují některé vyloučené oblasti, takzvané vyloučené CZ NACE, což zahrnuje například rostlinnou a živočišnou výrobu, lesnictví a těžbu dřeva, rybolov, těžbu a opravu černého uhlí a tak dále. Prostě jsou to ty CZ NACE, které vidíte uvedené v tom slajdu. Na následujícím slajdu si vlastně můžete prohlédnout tabulku procentuální podpory, která je, jak vidět, se liší jednak v závislosti na velikosti podniku a také v závislosti na regionu podpory. Tato dotace je vidět, že se pohybuje v rozmezí 15 až 70%, což je pro region severovýchod a malý podnik. Jedná se teda v tomhle případě o velice významnou dotační podporu. Jak jsem se již zmínila na předchozích slajdech, tak program Potenciál umožňuje i financování výstavby nebo rekonstrukce budov, které jsou určené pro výzkum a vývoj. Co se týká klíčových podmínek, které musí žadatelé splnit, tak bych ráda na tomto místě upozornila na několik důležitých bodů. Prvním z nich je výše nákladů na financování této výstavby nebo rekonstrukce, která vlastně nesmí přesáhnout 40% celkových způsobilých výdajů projektu. Dalším velmi důležitým bodem je, že projekt nesmí být zahájen před datem registrace žádosti o podporu. To znamená, že například stavební práce nebo uzavírání smluv s dodavateli ty stavby nesmí začít dříve, než je vlastně to datum registrace žádosti. Za zahájení prací se ale nepovažují například nákup pozemku nebo zpracování projektové dokumentace nebo získání stavebního povolení. Je potřeba počítat s tím, že k žádosti o podporu již v této fázi, teda žádosti, je nutné doložit jednak položkový rozpočet na stavbu a jednak projektovou dokumentaci. Velice důležité je také to,
že v okamžiku vydání rozhodnutí musí již žadatel předložit platné stavební povolení. Pokud ten pořizovaný majetek, ta stavba, ale vlastně i majetek, který si pořizujete na výzkum a vývoj, není zcela využíván pro účely výzkumu a vývoje, ale například částečně i na výrobu, nebo v rámci té stavby tam máte nějaké administrativní, skladové a jiné prostory, tak upozorňuji na to, že způsobilým výdajem je pouze alikvotní část pořizovací ceny nemovitosti nebo teda toho konkrétního zařízení, které není využíváno výlučně pro výzkum a vývoj. Co se týká nejvýznamnějších změn výzvy Potenciál 2 oproti předchozí výzvě, tak je to určitě to, že budou bodově zvýhodněné ty projekty, které povedou ke zvýšení úrovně technologické připravenosti pokročilých technologií typu Deep Tech a pokročilých digitálních technologií. Jsou to teda ty, které tady zmínil můj kolega. Lze jmenovat pokročilé materiály, pokročilou výrobu, letectví a kosmonautiku, umělou inteligenci, polovodiče, biotechnologie, robotiku, třeba například také udržitelné energie a čisté technologie. Další změnou oproti předchozí výzvě, ta nastala v modelu hodnocení, snížila se bodová hranice přijatelnosti projektu, a to ze 70 na 65%, a protože tato výzva je průběžná, tak to vlastně znamená, že pokud vaše podaná žádost přesáhne tuto bodovou hranici a ještě není vyčerpána alokace, tak vám bude podpora přidělena a vlastně budete moci řešit. Další takovou významnou a možná i příjemnou změnou je, že byla zrušena povinnost zisku minimálního počtu bodů v jednotlivých částech hodnocení a zároveň také bylo zavedeno zrušení arbitrážního hodnocení při rozdílu hodnocení větším než 25 bodů. A v závěru mojí prezentace bych uvedla pro vaši představu takovou ilustraci vhodných projektů, které byly podpořeny z programu Potenciál. A vlastně jednou z nich je rozšíření výzkumné a vývojové infrastruktury společnosti, kdy modelová společnost se zabývala vývojem a konstrukcí výrobních linek a jednoúčelových strojů. A vlastně záměrem toho projektu bylo rozšíření výzkumně inovační kapacity, protože stávající již byla nedostatečná. V rámci toho projektu se pořídily výzkumně vývojové stroje a zařízení, jako například 3-osé a 5-osé CNC stroje, jeřábová technologie, řezací lasery a podobně. A vlastně díky těmto investicím byla pak firma schopná zlepšit svoje vývojové kapacity a hlavně zavést nové technologie do praxe a následně zlepšit svoji konkurenceschopnost. Dalším příkladem bylo rozšíření vývojového centra společnosti, která se zabývala vývojem zeolitů. Vlastně tato firma vyrábí a dodává heterogenní katalyzátory pro chemický průmysl a 90% jejího obratu tvoří takzvané zákaznické katalyzátory, které teda vyvíjí na míru podle potřeby jednotlivých zákazníků. V rámci projektu bylo pořízeno zařízení pro laboratorní a poloprovozní preparaci, včetně analytické charakterizace meziproduktů a finálních produktů. A vlastně toto výzkumně vývojové zařízení umožnilo firmě optimalizovat strukturu katalyzátorů a zlepšit jejich účinnost a opět rozšířit svoje portfolio a zlepšit svoje konkurenceschopnost na trhu. Na závěr bych ráda zdůraznila, že výzva Potenciál nabízí firmám jedinečnou příležitost, jak získat finanční podporu pro rozvoj jejich výzkumu a vývoje. A pokud plánujete investovat do modernizace vašich výzkumných kapacit, tak je právě nyní vhodný čas podat žádost. Je velice důležité důkladné plánování a příprava projektu, proto doporučuji začít včas, s čím vám velice rádi pomůžeme. Děkuji za pozornost.
Tak já moc děkuji Ingrid, že si nás tady provedla programem Potenciál a přiblížila si taje programu a osvětlila a vysvětlila, jak může program Potenciál pomoci při rozvoji výzkumných kapacit ve firmách a stejně tak Radek zase představil možnosti, jak spíš z toho měkčího pohledu, to znamená toho samotného výzkumu a vývoje, jak aplikace zase pomůžou vám, našim klientům, nachystat si nějaké nové inovativní projekty. Než se ještě dostaneme zpátky k vašim dotazům v chatu, tak v krátkosti představím naši společnost Innovation, kdy právě už od roku 2007 pomáháme firmám v jejich rozvoji, a nejen firmám, ale samozřejmě i obcím a naše činnosti směřují i do oblasti zdravotnictví. Za tu dobu jsme udělali více než 2000 projektů v celkové hodnotě téměř 50 miliard a zdobí nás poměrně vysoká úspěšnost 90%. Je to i díky tomu, že právě na začátku s vámi, s našimi klienty, jednotlivé záměry rozebíráme do hlubšího detailu a vyhodnocujeme, zdali můžeme být úspěšní na konci, respektive co ještě udělat pro to, aby projekt úspěšný byl. A teď už přichází část vašich otázek a našich odpovědí. Já s dovolením přečtu první otázku. Ta bude směřovat tady na kolegu Radka. A aplikace 3, testování elektrokomponentů autobaterií. Bude se podporovat? Jako dílčí činnost v tom projektu si myslím, že úplně jako bez problémů, ale za mě na tom nelze postavit úplně jako kvalitní celý dotační záměr. Určitě tam musíte najít nějaké výzkumné aktivity, výzkum nějakých nových pokročilých materiálů do těch autobaterií. Následně dílčí činnost může být právě to testování těch jednotlivých komponentů, ale určitě na tom nestavit celý projekt. Mm-hmm. Jinými slovy, je to dobrý začátek, který se ještě musí dále rozvíjet. Ano, přesně tak. Jsme třeba slyšet. Další otázka je možná pro oba dva mý kolegy, nebo spíše vlastně pro Radka, protože to ještě směřovalo do oblasti aplikací. U velkého podniku na 3000 zaměstnanců je účinná spolupráce povinná? Je povinná a je povinná s malým středním podnikem. Takže zde se nebere v potaz účinná spolupráce s výzkumnou organizací, ta 10% na tom celkovém rozpočtu, ale je povinnost mít účinnou spolupráci s malým středním podnikem. Je tam ještě třeba nějaká další podmínka toho malého středního podniku, když to třeba společnost ze skupiny? Ještě určitě tam jsem viděl taky nějaký dotaz právě na tu skupinu. Za mě účinná spolupráce není s firmou v skupině. Takže opravdu to musí být nějaký třetí jako subjekt nezávislý na tom žadateli. A musí to být firma z České republiky nebo může to být i ze zahraničí? Tak do mezinárodní spolupráce určitě můžeme jít se zahraniční firmou, ale v rámci těch klasických aplikací by se mělo jít vždycky o tuzemské konsorcium. Děkuji. Otázka pro Ingrid. Je zde obdobná výzva Potenciálu, když žadatelem je podnik nad 3000 zaměstnanců? Já jsem to v té prezentaci možná i zmínila, ale pro jistotu zopakuju, pokud to nebylo úplně pochopeno. Nad 3000 zaměstnanců je velice obdobnou výzvou výzva služby infrastruktury, takže pro společnosti nad 3000 zaměstnanců se můžete zaměřit na tuto výzvu. Děkuji. Kam je prosím zařazen státní podnik? Často jsou státní podniky řazeny mezi velké podniky bez ohledu na jejich obrat a počet zaměstnanců. Za mě vlastně to je i odpověď. Já si tak jako myslel, že je to i velmi dobrá odpověď. Ano. Klasicky určitě bude státní podnik, jako velký podnik, bude mít zpravidla více jak 3000 zaměstnanců, nebo více jak 500 zaměstnanců. Tak. Nicméně, pokud bychom třeba to stáhli na program aplikace, tak my budeme asi i nad kategorii 3000 zaměstnanců, protože státní podnik propojenost. Ano. Můžete prosím definovat výzkum a vývoj v kontextu těch dotovaných programů, teda asi ve smyslu aplikací a potenciálu?
Co se zde bere za výzkum a vývoj? Za mě úplně jako zjednodušeně řešeno výzkum je vždycky nějaké to bádání, zkoumání úplně na začátku, kdy si nejste jistý tím cílem, musíte vyzkoumat opravdu nějaký nový materiál, nějakou novou technologii a potom ten vývoj, to už je v podstatě to skládání toho lega, jako úplně zjednodušeně, potom případně nějaké ty testování, optimalizace těch výsledných řešení. Jak to kouká potenciál? V podstatě potenciál na to kouká úplně stejně. Jarko Radek to řekl zcela správně. Vlastně ten výzkum je přesně získávání nových informací, u kterých vlastně cítíte nějakou tu nejistotu ohledně toho výsledku a nedokážete ho předvídat, když ten vývoj je vlastně skládání již poznatků, které jsou známé a vlastně ladíte ten finální produkt nebo finální váš výsledek. Děkuji za odpovědi. Zatím žádný nový dotaz nepřišel, tak se možná zeptám já, Radku. Tak se zeptám za chvilku, protože přišel nový dotaz. A přečtu. Jsme menší firma poskytující online marketingové služby pro velké firmy, například v oblasti distribuce autobaterií po celé Evropě. Dále firmy působící ve výzkumu elektronických mikroskopů s celosvětovou působností v oblasti výzkumu. Těmto firmám poskytujeme podporu marketingových a prodejních činností. Rádi bychom expandovali do zahraničí. Byl by pro nás nějaký dotační program vhodný pro rozvoj našich technologií s umělou inteligencí, online softwaru a podobně? Jako na expanzi nebo na otevření nějakých zahraničních trhů si myslím, že je krásný program marketing na jako přednáší nebo výstavy na nějakých mezinárodních veletrzích, kdy propagujete ty svoje služby nebo produkty. Z pohledu programu aplikace tady by to bylo určitě na bližší jako konzultaci a určitě se musí jednat o nějaký výzkum a vývoj právě, jak tam zmiňujete, nových AI technologií nebo nového softwaru, který třeba poskytujete právě těm svým zákazníkům. Ale opravdu se bavíme o nějaké unikátnosti v rámci celosvětového měřítka. Děkuji. Tak teď možná přijde prostor na můj dotaz. Ty si, Radko, na začátku zmiňoval takovou zkratku TRL. Možná, kdyby si to mohl rozvést i v souvislosti s tím, že to je vlastně takový jako důležitý parametr v aplikacích. Ano, je to vlastně technologická připravenost toho vašeho projektu, kdy třeba například u té softwarové výzvy by se mělo začínat opravdu na už vyšší technologické připravenosti, už máte nějaký třeba připravené algoritmy a už se blížíme víc k té optimalizaci, k tomu testování toho softwaru, abychom ho mohli uplatnit na trhu. To TRL je nějaká škála 9 stupňů, kdy nesmíme začínat na prvním a druhým. To je nějaký úplně jako základní teoretické bádání z literatury a podobně, ale musíme začínat opravdu minimálně na ukončeném TRL 3, kdy už je nějaký ten aplikovaný výzkum. Už opravdu jako zkoumáme ty nové pokročilé materiály a směřujeme na nějaké ambiciozní projekty. Děkuji. Bude v dohledné době otevřena výzva služby infrastruktury pro podniky nad 3000 zaměstnanců? Ano, plánuje se na první kvartál roku 2025 a měla by být otevřena až někdy do druhého kvartálu. Takže si myslím, že do toho května, června by být otevřená měla, ale plánuje se, zpravidla v té první výzvě tam byla podpora 50%, když budujete nějakou třeba novou výzkumnou infrastrukturu, když se nezabýváte jenom testováním. Takže je možná ideální čas to s námi zkonzultovat, protože ono potom zase tolik času nebude a ty žádosti jsou poměrně jako obsáhlé. Ano. Opět se bavíme někdy o nějakém měsícu intenzivní práce, ideálně opravdu měsíc a půl, 2 na tu kvalitní přípravu. Než bude další dotaz, tak se zeptám já, Ingrid, jak je to s pořízením strojů v potenciálu? Můžu na nich vyrábět potom, když na nich nevyvíjím? Ano, vyrábět na nich lze, ale není to úplně doporučované. Vztahuje se k tomu právě to alikvotní počítání těch výdajů, takže se počítá v případě stroje, by se počítal strojový čas, muselo by být přesně evidováno, jaká část pracovního cyklu toho stroje je věnováno výzkumu a vývoji a jaká té výrobě a vlastně do způsobilých nákladů by pak vlastně přecházela jenom ta alikvotní část, která je věnovaná výzkumu a vývoji. Děkuji.
A takový možná jako dotaz, který bývá třeba v praxi často pokládán. Jsem nějaká testovací laboratoř, certifikační laboratoř a potřebuju si jako nakoupit do svých laboratoří nějaké stroje, na kterých já budu testovat, ale komerčně. Dá se to zahrnout do potenciálu nebo ne? Opět musí být na těch strojích a přednostně jsou jako ten program je zaměřený na podporu výzkumu a vývoje. Takže mohli byste je využít, ale opět by bylo potřeba definovat přesně ten poměr a rozhodně by neměly být přednostně využíváno na komerční činnosti. Přednostně mají být určeny pro váš vlastní a výzkum a vývoj a tomu, abyste vlastně rozšířili to svoje zázemí a posouvali se v rámci svého výzkumu a vývoje dál. A lze tyto dva programy jako zkombinovat, že bychom si něco pořídili v rámci potenciálu a potom ty stroje by se třeba používaly v rámci vývoje v aplikacích? Já si myslím, Je to jako takový asi ideální scénář, klidně si to vlastně podpořit i v rámci třeba toho služby infrastruktury, ale vybudovat si nějakou výzkumně vývojovou kapacitu, infrastrukturu a na tom pak třeba dělat ty výzkumné projekty v programu aplikace. Přesně tak, jak to bylo zmíněno na tom prvním slajdu, ten vlastně váš výzkumně vývojový záměr, který máte ve firmě, tam může být buď vlastně začnete s nějakým výzkumem a chcete ho ještě dál rozšířit, takže máte zájem o potenciál, anebo naopak ta potřeba toho pořízení toho výzkumně vývojového zařízení vyvstává současně s tím, jak chcete vstoupit do experimentálního výzkumu a vývoje, průmyslového výzkumu a vývoje. Tak moc děkuji za odpovědi. Podívám se, jestli nám ještě něco doběhlo do chatu. Zatím ne, možná je na cestě, uvidíme. Každopádně my moc děkujeme za vaši účast na dnešním webináři. Věříme, že vám naskakovaly myšlenky, které byste chtěli teď třeba s námi probrat. My budeme za to moc rádi, pokud se na nás obrátíte a my za vámi dojedeme, spojíme se a probereme vaše nápady, zdali se dají a jakým způsobem se dají zasadit do zmíněných programů, nebo eventuálně, jak zde bylo nastíněno, můžeme hledat jiné varianty služby infrastruktury. My samozřejmě řešíme veškeré dotační tituly, které by pro vás mohly být zajímavé. Já moc děkuji kolegům Ingrid za představení programu Potenciál, kolegovi Radkovi za aplikace. Také děkujeme. A my se společně i s našimi dalšími kolegy buď z obchodu, anebo z advisory týmu těšíme na vaše třeba pozdější otázky, ale hlavně potom na setkání s vámi, kdy probereme vaše nápady. Moc děkujeme a přejeme krásný den. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.